Pro pohyblivost v ramenním kloubu má Pilates cvik Leg Pull Supine. Nejčastější chybou při tomto cviku je vpáčené rameno směrem vpřed a prolomení horní končetiny v loketním kloubu. Pro správné nastavení celé této pozice je správné nastavení horní končetiny, to znamená opora o dlaň, zacentrování paže v lokti, správné postavení lopatky na hrudním koši a lehké stočení hlavy směrem vpřed kvůli bezpečnosti. Poté se otvírá oblast celého ramenního kloubu.